Nazdar, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího videa. Dneska je tu se mnou 6. Čau. A zase to budou taky kraviny jako obvykle. No vidíš, já jsem ti to říkal, že to přeskočím. No. Rád, že jsi říkal, že jaký dopadneš na kola. Obvykle jo, no. Ty vole. Dvakrát na nohy. To chci udělat trošku akční. Tak co budeme dneska dělat? Kraviny jako... Kdy to říká? Takže malý info, je konec školního roku, naštěstí. Takže... Bude víc videí a budou srandovnější možná, nevím. Pokud budeme mít dobrou náladu. A na kola. O kurva! Pryč! Málem jsem zhebl. Vezmu tady to. Ne, teď já nechci růžový. Šedý chci. To šedý! Tyjo. On je to úplně blbej, tyjo. CJ. To jsi nám nasral. Ty vole. O, to nemá nitro! A VIPčko taky nemáme. Doufám, že to projedu. Řekl bych, že jsme dole. Pryč! Draklova. Beru inferní. Indoši. Vezme inferníka, ten je lepší. Nějaký kokos se nám tady ještě bude plést a jebneme. Ne! Neuděl před! Kurva. Oh shit! Kde je ten uchyl? No! No, A ty s výborný. tím nejedu ani 2 minuty. Akorát, že já jsem zhebl. Řídím já. No je dobře, no. Já se tím nažeru, něco říkej. Třeba, tohle je úplnej retard. Já otočit auto do toho. No, já mám co říkat. Skvěle, uvíznu tady. Tak to se nepovedlo ani mně. No. Skvělý, výborný. Já jsem jediný. Řekl bych, Davide, že trošku hoříme. Kůle. A to vystříhnu, to je dobrý. Já nic. Tak co, dáme si teď něco mimořádně těžkýho? Radši ne. Takže radši jo. To jsem čapoval už já, to lehký. Učíme dvojitýho přes hlavu. To nedáš. Tak ne, no. Řekl bych, že to ještě jeden nároz vydrží. Tak 2. Přesně. A. Radši řídím já teďkon. Jde to auto? Kdyby vedle tebe. Jako nevím, jestli to na Titan na tom druhým, tyjo.
Jak to nevím. Kolik asi na tom Co druhém. myslíš? Ale je to na tom druhém, já vím. Jo, ta spirála. Nevím, jestli spirálu, to je jedno. Ha? To je vážně dobrý. To je dokáte. A, co se tak? Fuj, já tady po sobě to plivu. No, A kurňa to máš jsem tady. dobrýho. Co? To máš dobrýho. Kuličky. Já vím, jsem lama. Jsme na tom stejně. Pojď tady do toho auta. Tyjo, no už myslím, že to nabourám. Kurňa. Myslím, že už to na kole nedáš. No nedám, no. A já mě sere, že jsem si odinstaloval ten parkour. Sem. Jdeme nahoru do druhého patra. Je tam větší zábava? No také bychom mohli co kecat, takže ještě dneska, teda to ještě dneska uploadnu, to je jedno. Tak budeme natáčet video z Minecraftu, což je tajné. Jaké? Prostě je to jedno. Prostě let's play, no. A to asi tak všechno. Jsi jako cucal prsty nebo co? Co? Jsi jako cucal prsty nebo co? Co to? Já ti vůbec nerozumím. Jestli jsi cucal prsty! Ne. No pojď, já nejsem dítě. Jump! Kurňa. Jump! To se taky nepovedlo. Jump! Bez padáku. Mňam. But sometimes I gotta take you back a little bit, you know what I mean? Because there's some things you gotta play, especially from the West Coast. You can't turn this down. NWA, the album that turned everybody out. Čekej. We hit y'all with this right here. It's called Express Yourself. So go on and do it on Radio Los Santos. Takže... Tak ještě jedna věc. Jo, no to kašlu. Co to? Co to? Na druhou stranu. A už to hoří, ale to je jedno. Že by to byly jiskry. Tady to nehořelo. Hořelo. Já už to nevím. Jo, a já se tam normálně sedím, co? Fakt jo. Jo. Asi mám lagy. Jako řídíš ty. No, výborný. Nebo jsi měl nějaký jiskry za zadkem, co? Pojď, to je naše. A že bych tam se trafil. To si skočíme. Ne? Co ani nevíš, že to tady je, tady to. Já taky ne. To víš, že jsme cíkli. Já taky.
Řídíš. Teď děláme kraviny, vůbec nic nemluvíme, takže to já. Kravinky. To tě budu kecat, jo? Bla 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 bla. Ne, kecam. Vlastně. Tak kravina tady to. Kuličky. S mlíkem, ne? Nejlepší jsou Nesquik lidi. Hádal bych se, ty jsou lepší. Mě chutnají ty. Jo, dáme tu řeč. Jaké kuličky vám chutnají nejvíc? Mě chutnají cineminis. Jsou hustý. S tou skořicí. Moc skořicový. Šíleně skořicové. Nepás, to je nejlepší. No. Jo, akorát mi to vyšlo. Co to stihnu? No. A jestli vám vadí, že žeru, tak je to jenom váš problém, protože já mám hlad. Ve škole nevaří, že ne? Ne. Taková jenom čočka s vajíčkem. To tam to normálně pásno blízky s hovnem. I to by chutnalo líp možná. Možná. Jako se to video bude dívat naše ředitelka, ne ty vole. Tak ať to užije. By bylo, kdyby jsme pomluvali nějakou učitelku. Třeba tu krávu Karafiátovou. To je píča. Náhodou není. Dali mi dvojku. Je v pohodě. Je v pohodě, píča. Co děláš ty vole? Chceš nás zabít? Až teď. Spadneme ještě dolů, to stihneme. Já jsem zase jako mezi ti. Kurva, pardon. Víte, má hlad. Krk se slovem. Tak to jsem ještě fakt nepovedlo. Tak no, teď skočíme ty 3 slepice. Ve 3 jich sice máme víc, ale to je jedno. No, máme krávy, ale to taky jedno. Nechceme se nikoho dotknout konkrétně, jako třeba Adély Burosiové. Hejdiny. Ale ne, to je docela v pohodě. Docela. A já toho kokota trefil. Šamala. Musím řídit. Co? A tak ještě nic. A to ještě nedožral. A jíst budeš jako jak dlouho? Až tak 5 vteřin. Dožral jsem, ale už je asi konec dílu. Vážně? Jo. Na kolik to žel minut? 14. Pohoda. Dobra. Takže lidi, lajkujte, odbírejte, do příštího videa, zatím čus.